Je velikonoční neděle a já jsem velice rád, že vás všechny mohu z tohoto místa pozdravit s přáním Božího pokoje, s přáním Božího požehnání do dní, které prožíváme jako křesťané, kdy se zamýšlíme nebo kdy si připomínáme to, co pro naše životy udělal Pán Ježíš Kristus. Buďte všichni vítáni, vy, kteří dnes v neděli nás budete sledovat, i vy, kteří budete třeba v týdnu nahlížet na YouTube kanál a budete si nás pouštět, kež jste požehnání slovem, které dnes dal Bůh do mého srdce. Velikonoce to jsou velice zajímavé svátky a já jen tak na úvod bych vám chtěl říci, jak na ně nahlíží Wikipedie. Jen tak pro takovou zajímavost se tam píše Velikonoce, latinský pascha, nebo řecký pascha, a nebo hebrejský pesach. Jejich význam je přechod nebo přejítí. Jsou nejvýznamnějším křesťanským svátkem. Oslavou zmrtvýchvstání Ježíše Krista. A vedle toho jsou Velikonoce obdobím lidových tradic spojených s vítáním jara, které s náboženským svátkem souvisí jen volně. Tolik Wikipedie, jen tak pro takovou oblast, aby jsme věděli někteří, co jsou Velikonoce. My jako křesťané vnímáme Velikonoce trošku jinak a já bych i dnes chtěl trošku nahlédnout jiným způsobem na Velikonoce a připomenout si něco, co nám Pán Ježíš řekl a nechal ten odkaz pro dnešní dny. My víme, že ve Starém zákoně se píše o tom, že Izraelité vyšli z egyptského otroctví a že to je ten hebrejský pesach, to vyjítí. Jemuž předcházelo obětování beránků a potřísnění veřeje domu jejich krví, aby Bůh pominul tato místa při další egyptské ráně smrti prvorozených. To víme. Víme, že v Novém zákoně je symbolika Krista jako velikonočního beránka, beránka Božího, který byl ukřižován a třetího dne vstal z mrtvých. A tuto událost si dnes budeme připomínat. Budeme si připomínat Večeří Páně. Ale než se k tomu dostaneme, tak si řekneme pár slov o tom, jak nás Ježíš požehnal i do těchto nelehkých dní, které prožíváme. A takový ústřední verš tohoto poselství je z Matoušova evangelia 8. kapitoly. Proč jste tak ustrašení, vy malověrní? Víte, stačí si dnes pustit zprávy, které přinášejí informace o dění ve světě či z té naší domovské kotliny. A věřte tomu, člověk by se nejraději zahrabal někam do bunguru, a kde by nic neslyšel, kde by nic nevěděl. Proč? Protože se bojíme. Bojíme se, že budeme nemocní. Bojíme se, že přijdeme o blízké, že přijdeme o práci. Bojíme se, že se nic nevrátí do toho původního stavu, co byl. Bojíme se, bojíme se, bojíme se. A protože se bojíme, tak mi dovolte přečíst krátký úryvek z písma, z Matoušova evangelia 8. kapitoly. A tam čteme takový krátký příběh. Ježíš vstoupil na loď a učedníci ho následovali. A v tom se strhla na moři veliká bouře, takže loď už hmyzela ve vlnách. Ale on spal. I přistoupili a probudili ho se slovy: Pane, zachraň nás, nebo zahyneme. Řekl jim: Proč jste tak ustrašení, vy malověrní? Vstál, pohrozil větrům i moři a nastalo veliké ticho. Lidé užasli a říkali: Kdo to jen je, že ho poslouchají větry i moře? Víte, Matouš si vzpomínal, jaké to bylo na té kymácející se lodi v té obrovské silné bouřce.
A když Matouš ve svém vyprávění, ve svém evangeliu mluvil o veliké bouři, tak používá jedno velice zajímavé slovo. A to slovo je seismos. Zemětřesení. Bouřlivá erupce moře a oblohy. Opravdu obrovský, veliký seismos zachvátil jezero. Náš slovník zaznamenává slovo seismolog, který studuje zemětřesení, nebo seismograf, který měří to zemětřesení. Zajímavé je, že Matouš použil tohoto slova ještě dvakrát. Poprvé, když se otřásla země po Ježíšově smrti na Golgotě, když čteme, že se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolů, země se zatřásla, skály pukaly, hroby se otevřely. A po druhé, když se zatřásl hřbitov při Ježíšově vzkříšení, kdy nastalo velké zemětřesení, neboť anděl Páně sestoupil z nebe, odvalil kámen a usedl na něm. Takže utišení bouře náleží do trilogie Ježíšových velkých otřesů. Za prvé Ježíš porazil hřích na kříži. Za druhé Ježíš porazil smrt u hrobu. Za třetí Ježíš utišil bouři na moři. A teď se pojďme podívat na učedníky, když poslední dobou mluvíme o učednictví, o učedníkách, jak by měli ti učedníci vypadat a jak by měli žít a jak by měli věřit, tak se pojďme podívat, co dělali učedníci na té lodi. Ježíš na lodi spí a to učedníky velice zneklidňuje. A proto Matouš zaznamenává slova, která oni říkají. Pane, zachraň nás, nebo zahyneme. A je tu ještě jedna zajímavá otázka, kterou učedníci použili, kterou zaznamenává již Marek ve svém evangelii a ve svém evangelium, pardon. A v Markovi je zaznamenána otázka, mistře, tobě je jedno, že zahyneme? Učedníci se neptají po Ježíšově moci. To by se ptali, dokázal bys tu bouři utišit? Oni se neptají po jeho poznání. Víš o tom, že zuří bouře? Oni se neptají po jeho schopnosti. Máš nějaké zkušenosti s bouřemi? Učedníci zpochybňují Kristův charakter. Když se ptají, tobě je jedno, že zahyneme? Víte, to je důsledek strachu. Strach nabourává naši důvěru v Boží dobrotu. Začínáme pochybovat. Víte, strach nás připravuje i o paměť. Učedníci měli spoustu důvodů důvěřovat Kristu. Oni ho viděli uzdravovat nemocné, protože on chodil po celé Galileji, on učil v synagogách a kázal evangelium Království Božího a uzdravoval každou nemoc a každou chorobu v lidu. Pouhým dotykem uzdravil malomocného, když stáhl svou ruku a dotkl se ho a řekl, chci, buď čist, a hned byl očištěn od svého malomocenství. Petr viděl uzdravení své tchyně, když se jí Ježíš dotkl a horečka ji opustila. Učedníci viděli, jak prchají démoni, jak jsou mnozí uzdraveni. Ono, když nastal večer, jak píše Matouš, přinesli k němu mnoho posedlých a vyhnal duchy svým slovem a všechny nemocné uzdravil.
Víte, strach působí, že zapomínáme, co Ježíš udělal a jak je Ježíš dobrý. A teď tu máme Velikonoce. Ježíš vstal z mrtvých. Ježíš žije. A Ježíš byl vzkříšen. Je to úžasná zvěst pro každého člověka. Jeho slova, která Ježíš říká, povzbuzují lidi i dnes. I dnes v té době pandemie Ježíš říká ta krásná slova, neboj se. Neboj se o svůj život. Neboj se o své zdraví. Neboj se o své blízké. Neboj se o svou rodinu. Neboj se o svou práci. Neboj se o svou službu v církvi. Neboj se o školství, neboj se o zdravotnictví, neboj se o kulturu, neboj se o sport a další věci. Prostě neboj se. Chtěl bych opravdu zdůraznit, obzvlášť v dnešní době, abychom se nebáli. Třeba nám připadá tato doba, která může mít název seismos, že opravdu přichází otřesy a přichází zemětřesení. Neútočme jako křesťané na Kristův charakter a neptejme se Pana Ježíše, tobě to je jedno? Buďme těmi, kteří důvěřují svému Pánu. A nedovolme strachu, aby se naše důvěra v něj rozpinula jako pára nad hrncem. Nechme Boha, aby nás mohlo vést ze zajetí strachu, z toho egyptského zajetí do zaslíbené země, do důvěrného společenství s ním. Nechme Ježíše, ať promlouvá k nám ta jeho slova, to jeho ujištění, tu jeho lásku, která je vůči nám, vůči lidem. Znovu si na závěr zopakujme to podstatné, co dnes Ježíš k nám mluví. Abychom se nebáli, to za prvé. Abychom na Krista neútočili, to za druhé. Abychom nedovolili strachu něco takového činit a dělat, za třetí. Dovolme důvěře v Pána Ježíše Krista. Dovolme své víře vyniknout, to za čtvrté. Připomeňme si dnes večeří Páně, co pro nás Ježíš udělal. Vždyť my nemusíme, přátelé, žít ve strachu. To nebyla ani Boží vůle. My můžeme žít v plné důvěře v něj. A proto slavme Velikonoce radostnou myslí. Slavme Velikonoce důvěrou v Pána Ježíše a v jeho lásku, která dává naději. Slavme Velikonoce připomínkou večeři Páně, když si znovu budeme připomínat to, co pro nás Ježíš udělal. Tu nádhernou zvěst, kterou můžeme šířit i v dnešní době lidem, kteří jsou kolem nás. Oni na nás dnes potřebují vidět ten Boží pokoj. Oni na nás potřebují vidět víru, kterou máme v našeho Pána Ježíše Krista. Oni na nás potřebují vidět, že máme ve svém nitru radost a že naše mysl je pozitivní a že milujeme lidi a milujeme Boha. Lidé kolem nás to na nás potřebují vidět a potřebují slyšet i naše vyznání, i naše písně, i naši vděčnost a díku vzdání našemu Bohu. Lidé kolem nás to potřebují slyšet a my jako křesťané to potřebujeme v sobě utvrdit, upevnit a znovu pozbudit. A kdy jindy, než když společně právě v tuto chvíli přistoupíme k večeři Páně a budeme společně lámat chléb a pít víno jako symboly toho, co Ježíš na kříži udělal pro člověka, pro svoji církev. A tak přistupme směle všichni k večeři Páně a buďme vděční v těchto dnech
a slavme Velikonoce s radostnou myslí a s velkým srdcem plného boží lásky. Přeju vám, ať tyto svátky prožíváte opravdu v radosti a ať duch boží vás vede do blízkosti Pána Ježíše Krista. Buďte požehnáni. Jste připraveni na to, co Bůh chce dělat ještě dneska? Jo? Jste? Tak jo, tak jestli jste, tak uděláme kšeft. Já chci, aby jsme ho všichni požádali teďka, jak jsme tady. Pane, vem nás dál. Jo? Pojďme společně tohle z toho říct. Jestli fakt chcete, aby tady byl Pán, tak pojďte se mnou, řekněte, Bože, buď tady s náma, vem nás dál, vem nás hlouběji. Pojďme se postavit a pojďme opravdu prosit Boha, aby nás dál dál. Otevři svoje ústa, řekni svými ústy, Bože, ve mně dál. Řekni, Bože, já tě potřebuju, Bože, já tě potřebuju a to, co je ve mně zaseklý, teďka odsekávám. Vykročte ze své komfortní zóny. Uha! Nechte Ducha Svatýho, ať vás otevře. Ale já vám něco řeknu. Vy nevíte všechno, jenom Bůh ví všechno. On ví, co potřebujete. Tak pojďte, já neslyším ty mladý týpky tady. Řekni, Bože, já tě potřebuju. Řekni mu to. Já tě chci! Yes. Ne, Vončo. Svoboda. Svoboda. Víte, lidi si myslí, že náboženství je, jak se tomu řekne česky, že tě to svazuje. Ale Ježíš tě odvazuje. On tě odvazuje. V něm je největší svoboda, co jsem zažil, lidi. Jde Ježíš, jde, dobrou zprávu nese. Jde Ježíš, jde, dobrou zprávu nese. Že on má vykupil, vykupil, za můj hřech zaplatil, zaplatil, za můj hřech zaplatil, zaplatil. Jde Ježíš, jde. Že on má vykupil, vykupil, za můj hřech zaplatil, zaplatil, za můj hřech zaplatil, zaplatil. Jde Ježíš, jde. Jde Ježíš. Že on má vykupil, vykupil, za můj hřech zaplatil, zaplatil, za můj hřech zaplatil, zaplatil. Jde Ježíš, jde. Můj hřech zaplatil, zaplatil, jde Ježíš, jde. A víte co, lidi, pojďme do toho dát trošku víc srdce. Postavte se. Pojďte se mnou. Pojďte nahoru, pojďte nahoru, pojďte nahoru. No tak, Mansdorf. Jde Ježíš. Haleluja. Děkuji ti, Pane. Že on má vykup. Za můj hřech zaplatil, zaplatil, za můj hřech zaplatil, zaplatil, jde Ježíš, jde. Zaplatil, zaplatil, za můj hřech zaplatil, zaplatil, jde Ježíš, jde. Amen.
Bože, jsi láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mým, jsi mou spravedlností, jsi cesta má, na které tě nalézám, můj duch jasá. Má duše tě velebí. Bože, jsi láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mým, jsi mou spravedlností. Cesta má, na které tě nalézám, můj duch jásá, má duše tě velebí. Duch mě spasil svou milostí, otevřel mi své království, na mé hříchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Bůh mě spasil svou milostí, otevřel mi své království, na mé hříchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Bože, jsi láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mým, jsi mou spravedlností, ty jsi cesta má, na které tě nalézám, můj duch jásá, má duše tě velebí. Jsi láska má, jsi věčná spása má, ty jsi štítem mým, ty jsi mou spravedlností, ty jsi cesta má, na které tě nalézám, můj duch jásá. Teďka kolem ramen jako bratři ve spornosti a pojďme zpívat společně. I nemá to mana jim ševeta chyngam jach. I nemá to mana jim ševeta chyngam jach. I nemá to ševeta chyngam jach. Shevet Achim Gam
věkem, tak Boží pokoj na vás zůstává. Evenu šálom, šálom, šálom alechem, evenu šálom alechem, evenu šálom alechem, evenu šálom alechem, evenu šálom, šálom, šálom alechem, evenu šálom alechem, evenu šálom alechem, evenu šálom, šálom, šálom alechem. Šabat šalom, šabat šalom, šabat, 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 šabat šalom. Šabat šalom, šabat šalom, šabat, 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 šabat šalom. Šabat, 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 šabat šalom, šabat, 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 šabat šalom. Šabat šalom, šabat šalom, šabat, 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 šabat šalom. Šalom, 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 Jerusalém. Šalom, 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 Vatsdor. Od Avinu chaj, od Avinu chaj, od Avinu, od Avinu, od Avinu chaj, od Avinu chaj, od Avinu chaj, od Avinu, od Avinu, od Avinu chaj. Amizal, Amizal, Amizal chaj, Amizal, Amizal, Amizal chaj. Amizal, Amizal, Amizal chaj, Amizal, Amizal, Amizal. Pojďte zpívat se mnou jako celá církev, budeme zpívat Hevenu Šalom, jo? Protože v tom jednotným hlase je taková síla, já to miluji, když celá církev zpívá, to mocné. Pojďte se mnou. Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom, Šalom, Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom, Šalom, Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem. Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom, Šalom, Šalom Alechem. A teď ještě jednou naposledy, já vím, že v českých cirkvích se poslední dobou nějak moc nespívá, já to nechápu. Ty lidi rádi jako tak se pohybujou, ale oni nespívají. Ale já jsem v 90. letech vyrůstal a ta církev zpívala, hele, tam to jelo, chlape. To bylo slyšet až na zahradu někam. Tak teď budeme zpívat společně, jo? Okay. Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom Alechem, Hevenu Šalom, Šalom, Šalom Alechem.